proč je zrovna pravidelnost to nejdůležitější pro úspěch na YouTube? A jak algoritmus strestáty, který porušej a daj si pauzu? Já jsem to na vlastní kůži vyzkoušel. Na dva měsíce jsem přestal vydávat veškerý obsah, a výsledek mě docela překvapil. Ukážu vám teďka úplně všechno, jak pauza ovlivnila sledovanost novějších, ale i starších videí, jestli mi začali hromadně odcházet odběratelé, ale i kolik jsem absolutně bez práce vydělal peněz. Co je ovšem daleko důležitější, vysvětlíme si, proč je dát si pauzu při jakýkoliv kreativní tvorbě dobrý nápad. A co nejhoršího se může stát, když si ji naopak nedáte. Nový rok, nový studio. Dejte mi vědět, jak se vám líbí. Tohle je první video, který pro vás v novém roce natáčím a upřímně už jsem se nemohl dočkat. A to je jeden z hlavních důvodů, proč je dobrý nápad dát si pauzu, ale to už trochu předbíhám. Pojďme se na to podívat úplně od začátku. Proč je pauza nebezpečná? První milná představa, kterou můžete dostat, když děláte videa na YouTube, je, že se ženete za jakýmsi explodujícím virálním videem. Že to prostě zkoušíte znova a znova a znova a chcete docílit toho, aby jedno z těch vašich videích explodovalo a na jednou straně měli, ať už to jsou desetitisíce, 10 statisíce 000, 000, nebo dokonce miliony views. Tehle přístup je ale neudržitelný a vede jenom k utrpení. Má to naprosto jednoduchý důvod. V 99% případů se vám to nepovede. I proto je dobrý nesoustředit se tolik na výkon každého jednotlivého videa, zvlášť ale na vaší knihovnu videí jako celek. A potom můžete vydávat videa pravidelně, konzistentně a i když se třeba jednomu nebo dvěma z nich nebude dařit, tak pokud bude dlouhodobě ta sledovanost růst, vy budete vědět, že děláte aspoň něco dobře. Nejenom proto je dobrý vydávat videa konzistentně a pravidelně. Ale pozor, to nutně nemusí znamenat každý den, pro boha, jenom to ne, ale ani každý týden. Může to znamenat třeba vydávat videa i každý měsíc. Pokud teda budete vydávat video konzistentně jednou za x dní nebo x týdnů, tak se můžete těšit na to, že vaši diváci si postupně zvyknou na tuhle pravidelnost. Máme to zakořeněný v mozku už od té doby, co lidi sledují televizi nebo vycházejí noviny. Ta pravidelnost prostě z marketingového hlediska funguje. Z toho vašeho YouTube kanálu se stane jakýsi pořad. Budete mít víc a víc diváků, který budou přicházet pravidelně znova na každý vaše nový video. A z tohohle já těžím už pěknou řádku let a funguje to skvěle. Ještě mnohem důležitější než efekt, který to má na vaše diváky, je efekt, který to má přímo na vás, jako na tvůrce. Pokud si řeknete, že budete vydávat video každý týden a je dobrý určit si takovou pravidelnost, kterou budete schopný dodržovat, pokud například víte, že budete schopný vydávat video každý týden, ale zabere vám to jako fakt většinu vašeho času a bude to pro vás těžký, dejte si tu frekvenci menší, řekněte si, budu vydávat jednou za dva týdny, budete potom mít víc volného času, budete si moc, moc předdělat nějaký videa dopředu, bude to zkrátka lepší ve všech ohledech. Bejt v tomhle na sebe trošku mírný. Pokud si tohle stanovíte, odemknete ten nejdůležitější efekt, který to má na vás a to je určitá forma sebedisciplíny. Ve chvíli, kdy děláte YouTube, tak pravděpodobně málo kdy bude někdo stát nad váma, dohlížet na to, abyste cokoliv dodržovali. Pokud začnete dělat obsah na YouTube a žádnou pravidelnost si nestanovíte, tak můžete spadnout do té pasti, že třeba v jeden týden vás to bude strašně moc bavit, vydáte 3-4 videa, budete mít skvělou komunikaci s fanouškama, ale potom se třeba něco stane, a nebo budete mít špatnou náladu a nebudete nic vydávat další měsíc. Takže ten rozvrh bude vypadat tak, že jste vydali 3-4 videa rychle po sobě a pak zbytek měsíce nic. Vaši diváci budou pravděpodobně zmatený, vy nebudete moc sledovat jakýkoliv výkon toho kanálu a naopak těma čtyřma videama během čtyř dní je trochu moc přehltíte. Přitom by úplně stačilo, kdybyste tu samou práci, kterou jste dali do těch čtyřech videí, jenom rozprostřeli v tom vydávacím rozvrhu a vydali ty videa během toho jednoho celého měsíce. Pokud pak budete chtít sledovat, jak se těm videím daří, je to taky mnohem jednodušší, protože když vydáváte pravidelně, můžou se vám tam začít objevovat nějaký trendy, ať už to bude růst nebo pokles, můžete porovnávat ty videa různě mezi sebou, jak se jim daří, když budete vydávat každý video ve stejnou hodinu třeba, a má to spoustu dalších technických výhod. Pokud byste chtěli na kanálu Onden on Vak víc videí, který se zabývají typama a trikama ohledně YouTube, dejte na tohle video like, ať to vidím, ať vím, jestli o to stojíte a nebo jestli mám dělat radši něco jiného. Určitě mi ale napište dolů do komentáře, o čem byste chtěli vidět video příště. Takže když jsme si teď vysvětlili, proč je ten nejlepší nápad vydávat pravidelně, konzistentně a bez přerušení, proč je absolutně zásadní dát si pauzu. Když pumpujete jedno video za druhým, je strašně těžký udělat si nějaký odstup a plánovat třeba víc dlouhodobě a strategicky. A na tohle je pauza skvělá. Protože pokud si dáte pauzu, tak chvíli nemusíte dělat ty videa, není žádná práce, která by úplně hořela, a vy se můžete nad tím svým celým konceptem a strategií zamyslet mnohem víc rozumně, s odstupem, vystoupit z toho rozjetého vlaku a podívat se na něj trošku víc z dálky. Během tohohle procesu si určitě všimnete spoustu věcí, které jste do té doby dělali úplně špatně nebo třeba zbytečně. Díky tomu, že jste získali ten odstup a upravíte nějaký svoje procesy, upravíte celý ten systém, jak věci děláte. Dovolí vám to třeba přejít na lepší střihový program, nebo si koupit nějaký nový hardware, pročistit si pořádně počítač, aby vám to všechno šlapalo tak, jak má. Věci, které si za normálního chodu nemůžete dovolit, protože pumpujete jedno video za druhým. Druhý důvod, možná ještě důležitější, je víc z vnitřního hlediska. Ono není úplně realistický dělat kreativní práci jako nonstop stop od rána do večera, protože to prostě nejde. Ty nápady chodějí jenom v určitou chvíli, tu motivaci pracovat nemáte vždycky a na té kreativě je to vždycky vidět. Pokud děláte jakokoliv kreativní práci, jednoduše není možný jet vždycky na 100% a pokud byste se o to snažili, tak to ani nebude efektivní. Ty pauzy vás naopak mnohem víc nabijou, dají vám nový přísun kreativity, nový pohled na věc a pokud se po té pauze vrátíte, tak to budou pravděpodobně ty vaše nejlepší výtvory, který uděláte. Posune vás to o další level nahoru. Takže teď tady máme velký konflikt. Už víme, že publikovat vaše videa pravidelně, konzistentně je dobrý, ale zároveň víme, že nejed vždycky na 100% a umět si dát pauzu je dobrý. Tyhle dvě věci jdou přesně proti sobě. Nejdou jednoduše dohromady. Jak je dát dohromady? O tom si teď povíme. Jak nejlépe vybalancovat konzistentnost a pauzy. Mně se v tomhle osvědčilo několik věcí. V první řadě je dobrý, když jsou ty pauzy naplánovaný, když o nich jak vy, tak vaši diváci všichni vědí dopředu. Strategicky na YouTube se mně osobně osvědčilo dávat si pauzy na začátku roku. Je to kvůli tomu, že to je tak trochu po sezóně, po Vánocích, vypadnou i nějaký ty peníze z reklamy, leden je historicky nejméně lukrativní měsíc na YouTube, takže tam se to vyloženě nabízí. Udělat takový trochu restart, hodit si i nějaký ty novoroční předsevzetí, no a letos jsem to posunul voleval dál a dal jsem si pauzu na celý leden plus únor a vracím se až teď v březnu. Taky důrazně doporučuju to, o čem už jsme se dneska bavili, a to je vybudovat si a vycvičit pořádnou sebedisciplínu. Opravdu dodržovat to, co si řeknete, že uděláte. Takže pokud si řeknu, že si dám pauzu na dva měsíce, no tak zí nebudu dávat na tři, ale zároveň se nebudu vracet příliš brzo, i když mi to bude hodně chybět. A jakože mi YouTube opravdu hodně chyběl. Ale věděl jsem, že i když mám to video už třeba hotový a rád bych ho publikoval první video v roce, tak si prostě počkám na ten březen, tak jak jsem si to naplánoval. A z druhé strany, mít tu sebedisciplínu se opravdu vrátit ve chvíli, kdy jsem řekl, že se vrátím, ale to je asi trošku selský rozum. Co může být na té sebedisciplíně, ale o něco těžší, je ji opravdu dodržovat z toho vnitřního hlediska. I když se vám třeba nechce, je dobrý mít nějaký videa v záloze, který potom můžete publikovat. Je dobrý si nadělat nějaký obsah dopředu. I když jsem ve svojí pauze přestal publikovat videa na YouTube, jsem rozhodně nepřestal pracovat. Naopak dělal jsem všechno to, o čem už jsem vám tady pověděl. Koupil jsem si nějaký nový vybavení, jmenovitě nový disky, na který se můžete podívat v popisku videa. Je to naprosto úžasný s nimi pracovat. Zrevidoval jsem si veškerý nastavení, třeba jsem přestal dělat obsah v 60 snímcích za sekundu, protože to je pro mě naprosto zbytečný, dělám teďka ve 30 snímcích, vytvořil jsem si úplně nový animace, trošku jsem zrevidoval grafiku a animovanou grafiku na kanálu, udělal jsem si nějaký nový sound design, nastavoval jsem si nějaký nový zvuky, přeorganizoval jsem si složky, O tomhle všem se s váma budu bavit asi víc dohloubky na Kreativní akademii, kam se můžete podívat určitě v popisku videa, je tam spoustu prémiových videí, které jdou ještě mnohem víc dohloubky a taky se vám otevře komunitní Discord, kde vám můžu poradit s něčím třeba i osobně a nebo se můžete zeptat dalších aktivních profesionálů. V tom, abych i během svojí pauzy zůstal takhle brutálně produktivní, mi pomohl i produkt, který používám víc než 4 roky. Je to taková lepší verze energy drinku, která je v podobě malinkých, velmi chutných tabletek, ve chvíli, kdy si na tu chuť zvyknete. Děkuji moc Medmonku za podporu, která bych byl úplně transparentní, není ani finanční, je jenom v tom, že mi posílají zdarma tehle skvělý produkt. Ten energetický boost, který z toho je, je mnohem lepší než z jakýhokoliv kafe nebo energetiáku, protože drží mnohem delší dobu a není z něho člověk tak roztěkaný. Takže rozhodně doporučuji. Link v popisku videa. Když vám tohle všechno říkám, možná sklouzáváte do takové deprese, že máte pocit, že musíte být ve všem perfektní, do všeho na 100% neudělat ani jednu chybu. A realita by nemohla být dál od pravdy. Perfekcionismus je něco, co je pro mě dobrý sluha, ale zlej pán, protože mi pomáhá sice dělat podle mě docela dobrý videa, ale zároveň jsem z něho často psychicky neúplně na dobrém místě. Jsem k sobě extrémně sebekritický, vím, že je to něco, na čem bych měl určitě zapracovat a proto i vám chci teďka poradit. Pokud máte video, u kterého máte pocit, že by mohlo být lepší, vždycky to může být lepší. Udělejte to, co se opravdu vyplatí udělat, udělejte třeba 90% toho, co se do toho vydá, fakt dá narvat, ale pak ho publikujte. Hoďte ho na ten YouTube třeba neúplně stoprocentně vypiplaný a posuňte se dál a u dalšího videa to třeba udělejte o něco líp. Je dobrý si ale stanovit třeba, že na nějakém videu budete pracovat maximálně 20 hodin. A těch 20 hodin nepřekročíte. Bude to další taková sebedisciplína, další byč, který nad váma bude a který se bude starat o to, abyste na jednom projektu nespálili zbytečně moc času, když ten projekt třeba není zas tak důležitý. A mnohem důležitější je ta konzistence. Aby příští týden zase bylo video, který samozřejmě bude kvalitní, ale aby bylo. A hlavně v první řadě, aby to pro vás byla pořád zábava, aby to bylo udržitelný, abyste s tím byli v pohodě tohle je strašně podceňovaná část dělání jakýhokoliv kreativního biznisu. To, co vám pak ve výsledku odemkne tu možnost dát si pauzu, udržitelně je to, že si vybudujete knihovnu obsahu, ke kterýmu se budou lidi pořád vracet a vracet, což znamená, že budete dělat videa, který nepokrývají jenom nějakou senzaci z TikToku, která se stala včera, ale budete dělat videa, které budou mít delší životnost, videa, které budou užitečný v delším časovém horizontu. Pro mě to jsou třeba 3 až 5 let. Logicky, pokud si uděláte třeba 100 takovýchhle videí, tak potom můžete odejít a lidi se na tyhle videa budou koukat dál, i když vy budete pryč. Pokud teda všechno uděláte správně, můžete si dát pauzu. A jak vám teďka ukážu na konkrétních případech, YouTube vás za stolik nepotrestá. Jak mě YouTube potrestal za 62 dní neaktivity? 31.10. do 31.12. To jsou ty předchozí dva měsíce. Kdy jsem vydával videa? Vydal jsem raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm různých videí celou svoji Blender sérii a poměrně hodně úspěšný video 7 přístrojů, bez kterých nedám ani ránu, který mám přes 10 000 views. Takže měl jsem velmi úspěšný plodný období, no a potom to hlavní, kvůli čemu jste tady, období roku 2024, který je pro mě teďka od 1. 1. 2024. Tady jsem vydal jedno video, kde jsem jenom announcoval stream, z nějakého důvodu taky docela úspěšný, až do dneška, 3.3.2024. Jo, takže stejný počet dní by to měl být a velmi srovnatelný období. Jak už jsem říkal, musíme brát v úvahu i tu sezónost. Konec roku je většinou úspěšnější než začátek roku, proto je dobrý si na začátku dávat pauzu. No a když všechno tohle vezmeme v úvahu, tak můžete vidět, že to není zdaleka tak hrozný. Zatímco v tom předchozím období jsem měl nějakých 146 schlednutí, a 2,4 milionu impresí. Bez žádných vydaných videí jsem měl 128 tisíc shlednutí a 1,9 milionu impresí. Je docela zajímavý, že zatímco těch shlednutí bylo o 14% méně, tak impresí bylo o 22% méně. Co to znamená? YouTube, když vydáváte aktivně videa, vypadá to, že se snaží ty videa víc aktivně tlačit, i přestože že ty lidi na ně tolik Neklikaj. Bude posílat víc lidem a bude to víc zkoušet, bude se víc snažit vás propagovat. Naproti tomu, když nevydáváte videa, dokáže vám najít víc stabilní diváckou základnu, která bude víc klikat na ty videa, které se doporuči. Jo Tady máme míru pro kliku 3,6% na videa, které se lidem doporučili. A tady, když jsem nevydával žádný videa, je ta míra pro kliku vyšší, protože YouTube líp věděl, komu má ty starší videa doporučovat. Byl míň zmatený. Podívejte se ale na to. Máme tu jenom 14% pokles shlédnutí. I když ty období, který srovnáváme, je vydávám pravidelně a tady nevydávám vůbec nic. Na co tohle určitě vliv mělo jsou odběratelé, kterých přišlo o víc než polovinu míň, o 52% méně, ale tam to opět bude i kvůli těm shortům, ze kterých ovšem většinou přichází odběratelé, kteří se nekoukají na dlouhý videa. Takže to jsou taky trošičku mrtví odběratelé, neaktivní. A jak se tohle promítlo do peněz, který jsem na YouTube vydělal? Podíváme se opět nejdřív na to srovnávací období, tam je to konec roku, tam jsem vydělal 483 dolarů, to není vůbec špatný. A pak se podíváme na to období bez videí. 365 dolarů o 26% méně. Takže opět vidíte, že ty příjmy klesly o něco víc, než ty schlédnutí. Jak jsem ale říkal, to bude pravděpodobně i tím, že v lednu a v únoru jsou o mnoho menší sazby za reklamu, než ke konci roku, kdy všichni chtějí propagovat všechny produkty před Vánocema. Co je ale důležité, je podívat se na tehle graf, kde vidíte, že to je poměrně stabilní příjem, Minimálně nějaký 4 dolary denně, ono to není moc, ale je to stabilní. I přesto, že jsem nevydával vůbec žádný videa. A videa, kterými vydělali úplně nejvíc za to období, jsou skoro 4 roky starý. V některých případech víc než 4 roky starý. A jedno z těchto videí, kterými vydělalo úplně ze všeho nejvíc, dokonce v tomhle období dosáhlo na půl milionu shlednutí. A je to moje první video, který se dostalo na takhle vysoký čísla, když opět nepočítám shorty. Za první měsíc mělo nějakých 5000 schlédnutí. A teďka za první čtyři roky má stokrát víc. Tohle je podle mě ten svatý grál YouTube. To, o co kdyby se každý YouTuber snažil, tak bude nejenom sám o sobě úspěšnější, ale i celkově YouTube bude mnohem lepší místo. Pro všechny. Nejdůležitější tip na závěr. To nejdůležitější, co byste si z tohle videa měli odníst, je, že když si dáte pauzu a uděláte to správně. Tak se vůbec nemusíte bát, YouTube vás nijak výrazně nepotrestá a naopak je to velmi dobrý nápad. Musíte si to samozřejmě ale zasloužit tou tvrdou prací, ale zase ne příliš tvrdou, kterou odvedete před tím, než si dáte pauzu. Vybudovat si nějakou knihovnu a poskytnout divákům zkrátka něco hodnotného, na co se budou moct koukat, až vy budete pryč. Moje vlastní neprůstřelná strategie na rok 2024 je snažit se vytvářet přesně takovýhle obsah, který bude hodnotnej, bude těm divákům předávat něco, co jim pomůže, co je třeba i pobaví, co bude mít dlouhodobou životnost. To, co jsme se naučili dneska, ale zdaleka není všechno, co potřebujete k úspěchu na YouTube. A dal bych vám doporučoval podívat se třeba tady. Každopádně vám ale moc děkuji za slednutí, pokud se vám video líbilo, dejte mi na něj like, napište do komentáře, co byste chtěli příště a pro tohle video už čus.